No, tak pokud ti holka nedokáže říct, že tě miluje, tak... Ne jako, že se nůžkuje s holkou, bože, že ji máš ostřihnout, more. Já musím všechno vysvětlovat, ty vy jste úplně hloupí. Jaj. No, zatímco s Matým jsme si poprvé milutě už řekli, ano, protože se vracíme zase k tomu, v moment, co si s někým 8 let, tak tam ty emoce nebudou tak silné, jako ty vole první měsíc, to je naprosto normální. Každý, kdo z nás byl ve vztahu, nebo jste byli prostě s někým tak...